zadeš taky. Tam jdeš pomalu a snažíš se jakoby tu jedu dýchat. Hoďte tam ještě někdo ten led. Brrrr. Ty vole, to je pařák. Vojtíku, jdeš taky? Ne. Nehazí to tam teď. Budu házet tam, kde zadí. Dobrý, to zase vyklom. Umřel. Utomil. Umrznu. Je mrtvý. Už nežije. Ne, Jacku, ne. Jmenoval se Jack, jo? Nádhera. Takhle nikdy dobře jsem se necítil. Ty vole, dívejte se, jak modraj. Tak když tam musíš znova. Vyloži, pojď už ven, vole. Dělej. Tak znova. Vyloži, běž to taky radši rozběhat, vole. Normálně otřepej se, vole, a... Bigfoot. Bigfoot a Jožin. Ať neplácu, ty o mě. Ruka. Já nevím, ty vole machrujou, vole, koupou se v lednu, že jo. Leden je skoro jako léto, je to taky odle. Tak jaký to bylo, kluci? Lepší než včera. Chcete ten krém na opalování? Hodil by si.